Ahoj, děti. Strana nadepsaná P, prázdný trojuhelník, je zakončena čtvrtým cvičením. A zadání, no, zkusíme to přečíst spolu, jestli si pamatujete od minule. Tak, čteme. Přečti A, piš do sloupce, ano, opisuj pod sebe, taky se to tak dá přečíst. Dobře, takže nejdříve musíme přečíst řádek, který budeme opisovat. Tak jdeme na to. Ukažte si nejlépe bílou pastelkou, aby jsme si do toho nepsali, a čteme ten řádek slabik, které budeme opisovat. Po pa, tam potom nezapomeneme čárku, P, Pa, po, p, pa, po. Výborně. A teďka ukázka toho, co znamená psát do sloupce nebo opisovat pod sebe. Takže budu psát slabiku po. Takže motýla napíšu a přidám k tomu, Kytičku. Napsal jsem slabiku po. Nechávám mezeru. Protože to by bylo něco jiného. To by se četlo jinak. A jdu psát slabiku pá. Motýl. P. Přiletí na kytičku. A pozorné a ale a. Napsal jsem slabiku Pá. Tady se mi zaklepala ruka, nic gumovat nebudu, protože dál bych si dával víc pozor. No a nyní se puste do práce vy, pěkně opište slabiky pod sebou, každá slabika má svůj domeček, nechávejte tam ty mezery. No a kdybyste potřebovali zkontrolovat, tak se ještě vraťte a porovnáte si řešení. Dejte se do práce. Tak, tady objevíme řešení, jak to má vypadat. Prostě v horním řádku jsou stejné slabiky jako v tom dolním obsané. Takže opravdu si zkontrolujte, jestli máte dole po, pá, jestli tady je čárka, p, po, tady taky musí být čárka, je tam, fajn. P, máte tady taky čárku, výborně. Pa, po, kontrola proběhla, vy jste to napsali, jak nejlépe jste dokázali, no a tím jste zakončili další stranu v naší živé abecedě.